Ne. Děkuji ti, Twilight, že jsi mi pomohla. Červí. Vsadila jsem si s Big Macintoshem, že do oběda dostanu jablka do stodoly. Když vyhraju, projde se ulicí v babičině podvazkovém postroji. To je v pohodě, Applejack. Jsem hrozně ráda, že náš cíl je oběd. Po takové dřině mě nějak vyhládlo. No jo, jasně. Ale no tak, Spajku, hovíš si celé ráno na mých zádech a my pracujeme. Přesně tak. Trvá vám to tak dlouho, že jsem prošvihnul svačinu. Měli bychom si dát něco k jídlu. Ne. Červík. Aha! Spajku, to vypadá skvěle. Spajku! Co? To je dopis od princezny Celestíny. Pozor, pozor! Její královské veličenstvo Celestína z Equestrie s potěšením oznamuje, že ve velkolepém městě Cvalákově se 21. koná velký vycválaný bál. Bla, bla, bla. A srdečně na něj zve Twilight Sparkle plus jednoho hosta. Velký vycválaný bál! My little pony, my little pony. My little pony. Co mi přátelé mý mohou dát? My little pony. Dali jste mi kouzlo, co si víc přát. Dobrodružství, legrace. Na dlani srdce, jak je věrné, v sobě být milý. Jak snadné je a zkouzli nám to snad jde. To jsou My little pony. vaše přátelství moc magickou má. Velký vycválaný bál! Jejda, 2 vstupenky. Je, super! Nikdy jsem na plese nebyla. A ty, Spajku? Ne, a nic na tom měnit nebudu. Žádné holčičí zdobené, načančané nesmysly. Ale no tak, Spajku, jeden tanec neuškodí. Neuškodí? To si piš, že tanec neuškodí. Já bych šla tak ráda. Kvůli statku. Kdybych měla stánek s jablky, poníci by žvíkali lahodné jídlo, dokud by se krávy nevrátily domů. Představ si, kolik peněz bych získala pro sladká jablečná pole. To bychom pak měli dost na opravu spousty věcí. Mohli bychom opravit starou střechu. Big Macintosh by mohl opravit rozbitý plot. A Granny Smith by si mohla vyměnit starý bok. Teda, za ten bál bych klidně dala i celou svou zadní nohu. No, takže ty bys možná chtěla jít. Nebavíte se tady snad o velkém vycválaném bále? Rainbow Dash, nemohla si pomáhat s jablky, protože máš moc práce. Tak co jsi teda dělala? Špehovala? Ne, musela jsem si zdřímnout. A jenom náhodou jsem slyšela, že prý máš jednu volnou vstupenku. Ano, ale... Ano, to je tak úžasné. Protože právě na tom plese mají každý rok představení Thunderbolts. Už to úplně vidím. Všichni budou pozorovat nebe. Oči přilepené na Thunderbolts. Ale pak by tam vletěla Rainbow Dash. Upoutala bych pozornost super koňským nadnesem. Pak bych je okouzlila svou fantastickou mladistvou jiskrou. A jako velkolepé finále můj solový žár. Poníci by ze mě zešíleli. Thunderbolts by trvali na tom, aby se mé pohyby staly součástí jejich figur. A mě by pak přijali jako nejnovějšího člena. Chápeš to, milá Twilight? Tohle by mohla být moje šance ukázat, co umím. Musíš mě vzít s sebou. Ne, tak moment, ty o tom nerozhoduješ. Já si o tu vstupenku řekla první. Vážně? To neznamená, že ti patří. Ale ano, vyzývám tě na souboj kopyto na kopyto. Vítěz získá vstupenku. Děvčata, to jsou moje vstupenky a já se rozhodnu, koho vezmu sebou. Vstupenku má dostat ta, která má nejlepší důvod, nemyslíte?
získat peníze pro farmu? Šance na konkurs před Vanderbilt? Peníze na nový bok pro Granny. Splnit si svůj sen. Ach jo, to jsou všechno dost dobré důvody, co? Slyšeli jste to? Mám hrozný hlad. Nevím, jak vy, já se nemůžu rozhodovat s prázdným žaludkem. Takže já to při obědě promyslím a pak vám řeknu. Dobře? Dobře. Komu tu vstupenku dáš, Twilight? Já nevím, Spajku. Nemůžu moc rozumně uvažovat, když mám hlad. Kde se můžu najít? To jsou vstupenky na velký vycválaný bál! To je ten nejúžasnější, nejskvělejší, nejbáječnější, nejopravitáčnější večírek! Vždycky jsem tam chtěla jít! Ten velký bál koňský, o tom já jen si sním. Ten velký bál koňský, o tom já jen si sním. Hip, hip, hurá, o tom já jen si sním. Já Pinky! Jistě tam bude tolik krásných věcí, vonavých květin, spousta dobrot, kostky cukru, cukrová třtina, zmrzlina a cukrkandl a zázvorová limonáda. A já si budu moct zahrát nejoblíbenější ze svých oblíbených her na slepého poníka. Ten velký bál koňský, o tom já jen si sním. Ten velký bál koňský, o tom já jen si sním. Je to nejvycválanější, nejbáječnější bál v celé naší galaxii. Děkuji, Twilight. To je ten nejlepší dárek, jaký jsem kdy dostala. Vlastně... Není to to, co si myslím, Spajku? Ano. Twilight mě bere s sebou na velký bál do Cvalákova. Říkáš ples? Já přece každý rok na ples navrhuji oblečky. Ale neměla jsem příležitost se zúčastnit. Ta společnost, ta kultura, ta sláva. To je místo, kam patřím. Tam je mým osudem potkat jeho. Koho? Jeho. Procházela bych se po lese a každý by se divil. Kdo je ta záhadná klisnička? Nikdy by nevěřili, že jsem jen obyčejný poník z městečka Ponyville. Způsobila bych takový rozruch, že bych dostala pozvání na audienci k samotné princezně Celestíně. A princeznu by natolik ohromil můj styl a elegance, že by mě pak představila jejímu synovci, nejhezčímu a nejvyhledávanějšímu jednorožci ve Cvalákově. Naše oči by se setkaly, srdce by roztála a naše námluvy by byly přímo velkolepé. Požádal by mě o kopítko a já bych řekla ano. Měli bychom královskou svatbu, jak se sluší na princeznu, protože tou bych se stala po svatbě s ním, hřebcem mých snů. Twilight, prostě nemůžu uvěřit tomu, že bys pozvala Pinkie Pie, aby se bavila a nedopřála mi tak opravdovou lásku. To bys mi udělala? Stůj! Angel, ty nemají chybu. Poslouchejte mě. Ještě jsem se nerozhodla, komu tu vstupenku dám. Nerozhodla? Omlouvám se, Twilight. Ráda bych se zeptala, teda, kdyby to nevadilo, jestli si ho ještě nikomu nedala. Ty? Ty chceš jít na vycválený ples? Ne. No vlastně ano, nebo tedy tak trochu. Víte, nejde ani tolik o velký vycválaný bál, jako o kouzelnou soukromou zahradu, která je okolo parketu. Květiny v ní jsou prý nejkrásnější a nejvoňavější v celé Ekvestrii. Všechny budou kvést právě a pouze v noci, kdy se koná ples. A to jsou jen květiny. O zvířatech už ani nemluvím. Jsou tam alky, tukani, bukači, můj bože, kolibříci s nejrychlejšími křidélky, káňata s nejostřejšíma očima, sojky s modrými, červenými a zelenými pírky a také růžoví plameňáci. Teda Fluttershy, to zní krásně. Počkejte chvíli. Rainbow Dash, ty mě snad sleduješ? Ne, teda ano, teda možná.
Na tomhle nezáleží. Já přece nebudu riskovat, že tu volnou vstupenku dáš jenom tak někomu. Tak dost, počkejte chvíli. Applejack, ty mě taky sleduješ? Ne, já jsem sledovala tuhletu, abych se přesvědčila, že nebude nic zkoušet. Chce mi sebrat mou vstupenku. Tvou vstupenku! Ale Twilight sebou bere mě! Ale já si ji Já si ji zase Já jsem řekla ovesné vločky, zbláznili jste se? Děvčata, nemá smysl se hádat. Ale Twilight... Huš! Tohle je moje rozhodnutí a já se chci rozhodnout sama. V tomhle rámusu neumím rozumně uvažovat. A navíc mám hlad. Nechte toho, chšc. A nebojte se, já už to vyřeším. Nějak. Spajku, co budu dělat? Všech 5 mých kamarádek má skvělý důvod, proč na ples jít. Applejack nebo Rainbow Dash, Pinkie Pie nebo Fluttershy, Rarity. Která má se mnou jít? Už jste se rozhodla? Nemůžu se rozhodnout. Twilight, on jen čeká, co si dáš. Aha, sendvič s narcisky a 7 kráskami. Máte nějaké rubíny? Ne? Dobře, tak slámové hranolky, extra křupavé. Co myslíš, Spajku? Myslím, že musíme vyzkoušet jinou restauraci. Já mám trávu rád, ale nikomu by neublížilo, kdyby nabízeli i drahokamy. Já myslela ten ples a vstupenky a koho mám vzít. Aha, pořád na to myslíš? Spajku, poslouchej, koho mám vybrat? A když si vyberu, nebudou se ostatní zlobit? Můžu se vzdát svého lístku a dát jim 2, ale i tak budou 3 poníci zklamaní. Co kdybych... Prosím, vaše jídlo. Děkuji. To vypadá vážně dobře. Všechno bude určitě daleko jasnější, až se najím. Madame, vy snad budete jíst v tomhle dešti? Vždyť neprší. Co se to děje? Ahoj, nejlepší kamarádko, jakou jsem kdy měla, jak si užíváš sluníčka. Rainbow Dash, co to děláš? Co tím myslíš? Viděla jsem nejštědřejšího poníka, jak se chystal zmoknout. Tak jsem prokopla do mraku díru, aby zůstal suchý a mohl se v klidu najíst, nic víc. Rainbow, nechceš mi doufám zalichotit, abych tě při rozhodování o té volné vstupence upřednostnila? Nebo ano? Já? Ne, ale samozřejmě, že ne. Aha. No vážně, udělala bych to pro každého. Rainbow, já se při takových nechtěných laskavostech necítím dobře a ocenila bych, kdybys ten mrak zavřela. Dobře. To je lepší. Twilight, vždyť prší. Ne, vážně? Pojď se mnou, než se nastydneš. Ups, promiň. To nic, to je naprosto v pořádku. My jsme přece nejlepší kamarádky, nebo ne? A víš, co nejlepší kamarádky dělají? Půjčují si šaty. Rarity, au, to vážně není nutné, au, a děkuji, ale je to moc těsné. Krása, vypadáš prostě nádherně. Ano, je to docela hezké, že? A pro tebe, Spajku, mám slušivý obleček úchvatného gentlemana. Hej! Co to? Teda Spajku? Teď už jen klobouk. Fuj! Říkal jsem, že nic z těch holčičích věciček nechci. Uvidíme se v knihovně. No nic, kdo ho potřebuje? Nejdůležitější si tu ty. A to, jak budeš na velkém vycválaném bále vypadat. Počkat, na bále? No to snad není možné. To je ale náhoda. Já tady mám náhodou obleček, který se bude dokonale hodit k tomu tvému. Ty a já bychom byli na plese nejkrásnější, všichni by se dožadovali naší pozornosti, všichni by se za námi otáčeli a všichni by konečně pochopili, že nejhezčí, nejtalentovanější, nejelegantnější poník v Ekvestrii je jednorožec Rarity. A
samozřejmě Twilight Sparkle. Už chápu, o co jde. Snažíš se mi zalíbit, abych ti dala tu vstupenku. Tím si moc nepomůžeš. Budeš muset počkat na moje rozhodnutí jako všichni ostatní. A teď, jestli mě omluvíš, si už konečně půjdu dát ten oběd. Mluví tady snad někdo o obědě? To už si děláte legraci. Mám jablečný koláč, jablečné koblížky, dortíčky, knedlíky, křížálky, jablečné sušenky a zákusek betinku. Myslím koláč, ne svou tetu. Co ty na to, nejlepší kamarádko? Znamená to ano? Ne, ne! Já nevím, komu tu vstupenku dám. A tyhle laskavosti mi rozhodování neusnadňují. Vlastně jsem si ještě méně jistá než ráno. To znamenalo možná? Nevěřila bych, že tolik laskavosti může být tak nepříjemné. Fluttershy, tak ty už taky? No, ahoj Twilight. Doufám, že ti to nebude vadit, ale děláme tady takový malý jarní úklid. Teď je léto. Ale lepší pozdě než nikdy. To vlastně vymyslela Angel. Neděláš to kvůli té vstupence, že ne? Ne. Děláme to proto, že jsi moje úplně nejlepší kamarádka. Viď, Angel? Ano, děláme to kvůli té vstupence. Ne, ne, ne! Je to od tebe a Angel hezké, ale nepřijímám žádné laskavosti, dokud se konečně nerozhodnu. Musím tě požádat, abys odešla. Překvapení! Twilight je ta nejlepší, jippie, jippie. Pinky. Je to krásný, chytrý, nejsladší poník, poník. Pinky. Večírek, když jí nachystám já krásný, krásný. Pinky. Tak on nás za to lístek na bál dáme. Pinky! Ano, Twilight. Ostatní se aspoň snažili nemluvit o té vstupence tak otevřeně. Počkat, o vstupence. A jaké? Vy to nevíte, Twilight má volnou vstupenku na velký vycválaný bál. Velký vycválaný bál. Každý ví, jak je to na bále krásné. Nechceš umít nádobí? Potřebuješ pomoc na zahradě? Mám vozík plný sladké mrkve. Obstarám ti, co budeš chtít. Twilight, co budeme dělat? Musíme utéct pryč! Všude jsme tě hledali. Můžu ti ukázat svoje šaty? Určitě mi slyší, prosím. Musíš mi poradit. Příště mě varuj předem, až to budeš chtít udělat. Ani jsem nevěděla, že k tomu dojde. Teď rychle zamkni dveře. Já se prostě nedokážu rozhodnout. Je to důležité pro všechny a já vás nechci zklamat. Žádné dárky ani laskavosti na tom nic nezmění, protože jste všechny mé kamarádky a já bych chtěla, abyste byli šťastné a to prostě nejde. Twilight, promiň. Nechtěla jsem na tebe tak strašně tlačit. Jestli to pomůže, já už ten lístek nechci. Můžeš ho dát někomu jinému. Nebudu zklamaná, slibuju. Ani já. Víš, je mi z toho hrozně, že se kvůli mě cítíš tak špatně. Mě taky. Ubližovat přátelům není zábava. Twilight, nebylo ode mě správné, že jsem na tebe naléhala. Ano, to znamená, že ta vstupenka je moje. Teď už je moje, teď už je moje. Víte, ještě jsem úplně nedoladila svoje figury pro Vanderbolts. Já tu vstupenku nepotřebuji. Všechny nás ten velký ples tak nadchl, že jsme si vůbec nevšimli, jak moc se kvůli tomu trápila. Mrzí nás to, Twilight. Spajku, budu diktovat. Drahá princezno Celestine, jednou z radostí přátelství je možnost sdílet požehnání. Ale když není požehnání dostatek pro všechny a já ho mám víc než mý přátelé, je mi strašně.
Takže vašeho pozvání si cením, ale musím vstupenky na velký vycválaný bál vrátit. Cože? Když nemůžou jít všichni mý přátelé, nechci jít ani já. Twilight, tohle přece nemusíš dělat. Ne, už jsem se rozhodla. Spajku, můžeš ten dopis poslat. Jenomže teď nepůjdeš na ten ples ani ty. To přece nevadí. Bez svých nejlepších přátel bych se stejně nedokázala bavit. Takže raději nepůjdu vůbec. Ale Spajku, co to zas děláš? Chováš se jako malý kluk. To nezvládneš ani trochu toho citu? Spajku! Dopis od princezny? To šlo rychle. Moje věrná přítelkyně Twilight. Nechápu jedno, proč si tohle neřekla hned. 6 lístků na velký vycválaný bál. Teď můžeme jít všichni. Směli bychom tě pozvat na večeři? To je skvělý způsob, jak se omluvit. A jak to oslavit? Tak pojďme, děvčata, mafiny jsou na mě. Jak to, že já jsem lístek na ples nedostal? To je pro tebe, Spajku. Teda, to je nechutné a teď musím jít taky.